Dost bylo klokanů, mám pocit, že mě na břichu normálně roste kapsa. Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, zdravím všechny fanoušky loveckých simulátorů a hlavně fanoušky hry Way of the Hunter u další epizody z Way of the Hunter tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě, Aurora Shores. A dneska se pustíme do plnění dalších příběhových a úkolových misí. Momentálně bych chtěl udělat tady toto, ano, je to ta hlavní příběhovka, vyšetřování. Prozkoumejte místo a zvýrazněné na lovecké mapě a naschromážděte důkazy o střelbě ze silnice. Takže mám je tady někde naschromáždit, toto bude raz, dva, tyjo, trošku se zase posune v tom úkolu. Chtěl bych to dodělat celý, abych to měl, abych se mohl pěkně odškrtnout. Těch úkolů je tady plno a hlavně mě tady zbývají nějaký těžší. Takže uvidíme, kam nás povede tady tento úkol. Na základě toho potom se rozhodnu, co budu dělat. Já si myslím, že musím jet tady. Tak, ne, pozor. Tak to je někde zde. Jo, tady je ten důkaz. Pozor, já jsem to úplně přejel, tyjo. Co to je? Je kus auta? No richtig, tyjo. Část nárazníku, modrá barva, kromě toho, že střílí ze silnice a ani neumí řídit. Tak OK, takže to máme jeden. Kde je druhý? Počkej, tady bude někde další. Kde to je on? Počkej, on jako má jich tady jako někde kolem tady? To je jich tady někde víc? Se zdá, že tady jsou ještě někde další. Co toto je? No počkej, to je nějaký simulátorek, nebo to je nějaká maketka. Co to je? Ale s tím to já nemůžu nic dělat. Dobře. Tady je nějaká krev. Looks like the shooter's feet are at least size 12. Vypadá to, že střelec má nohu velikosti minimálně 12. Nejsem si jistá, jak mi to pomůže, kromě toho, že vím, že má obrovské nohy a nejspíš jsem to ani nedokázal přečíst, jo. Takže další. Počkej, tady je něco dalšího. Jo, hele, tady. This tire doesn't look like it's from an off-road vehicle. Vypadá to jako kola terénního nebo stopa terénního vozidla. A ještě mě tady chybí jedna stopica. No, a má to být všecko zde. Počkej, a teďka to bude tady toto, ne? Myslím si, že ne, ale... Ne, toto to není. Tak co by to mohlo být, tyjo? Vyšetřování, ty brďo, to je jak... Honza Zeman, tyjo. Tady, bacha! Nekecej. This must be a 308 win. 308 win, jo. Takže důkazy mám, vrať se do chaty a prohledně si důkazy. No nekecej, to tam mám mít zase autem, to je hodně cestovat. Počkej. Nejsou tam to bizoni? Nebo to jsou... Jo, jsou tam. Hele, tak to si mezi tím dáme jednoho bizouna. Já si nejsou jistý, že oni se krmijou, že? To oni se budou spíš asi jako, oni asi budou spíš pít, ale to neva. To jako, hele, vůbec ničemu nevadí. Já jednoho si ulovíme a budeme pokračovat dál v tom zkoumání. O, počkej. Klasika. To je takový to, když jdeš z jedné hry do druhé, tak úplně přesně nevíš, čím máš ty věci dělat. Tak, jasně, dospělá samice. Ty kráso, to je řvaní jak v tom, jak... No jak u dinosauru, teď jsem si nemohl vzpomenout. Co to je? Zubr lesní mladý samec, toto je zubr dospělý samec, tak ty půjdeš na 230 metrů. Kdybyste se krmili, tak tam mám úkol, že mám střelit tři samce, jak se krmí, ale ti to se teda jako vyloženě nekrmí.
klidný, no a tady toho, tento půjde, buď pěkně v... Tyjo, toto je macek! Ty krásu, ale ty mě vyrosteš, tohoto, ty brďo, tak to je ale pěkný, to už bych, toto je pěkný hovátko teda. No a tak tady tento půjde 200 metrů, co nám tam běží, to je nějaká samice, to je malý. Tady ten vzadu by mohl být ještě jako zajímavý, ale my dáme tady tohoto, jednoznačně. Tak, bude to 200 metrů nástřel a bude to docela velká honička. Musel to dostat dobře, on chvíli jako poběží, ale jinak si myslím, že to dostal určitě dobře. Co to tam jde? Dospělej samec? Není to ten můj, tyjo? Hele, ten můj to musel dostat dobře. Mě nevykládej, že to dostal špatně. To by mě fakt jako zamrzelo. No jestli jo, tak to nedá nic dělat. No tak se vrátím a půjdu zpátky do té stanice, ale já si věřím, že to dostal dobře. Objevuju parkoviště, nekecej. To je novinka v rámci nějakého posledního updateu, to vím. Tak. Teda mohl to dostat, jo. Tam? Ne. Kde to mohl dostat, jo? Kde on stál? Když to dostal. Tady. Tak, co tady píšou? Jo, může být dál. Aha. Tak jako... Může být dál znamená všecko v této hře, jo? Teda. Abych byl upřímnej. To jako je i blízko, i daleko. Já se podívám takhle daleko hledkem, jestli tam neuvidím nějaký jiný zvíře na odlovení. Což vypadá, že nevidím. Což je škoda. A dáváme se do toho stopování. Anglicky tracking. Tak, kde to máš? Tady. No, tady se otočil. Co tam... To není on. Tady je on. Ne, to je šutr, dobře. Tady se někde otočil. Jo, tak to vím, kam běžel. Tady si chci vzít tuto zónu. Jo, to je nějaký ptáček. Kachna divoká. Takhle se podívám. Dokola, dobře. Jdu pokračovat v tom trekkingu, někde tady tím směrem mě odběhl. Ty krása, jak jsem to ztratil, tak teďka budu mít problém to zase tupě, ale podle mě tady má, to je ono. Takhle, jo, takže to, co jsem tam viděl, tak byl stoprocentně on. Není tady někde padlej, není. Tak, tady jo, hele, to stopování, tyjo. Tady leží? Neleží. Ten je hodně daleko. Ty kráso, tady teda to je. Tady je to ostřácky. To nic, pokračujem dál. Toto mám podle mě, nemám, hele, super zóna. A mě tady ještě chybí těch zón. Já si myslím, že tady dál vidím tu stopu. Stoprocentně. Jasný, to je taková jako... Jo, tady už leží, OK, dobrý. Škoda, že to není jako moc dobře vidět, jak oni si lehnou, ale... Tak co? Jo. Moc dozadu, hele. Víc dopředu a dolů, no. To je jasný, hele, no. Ale dobrá střela, 500 peněz, dobrých 500 peněz. A... Tady, kolik on měl? 788 kilo, no, tak to už byl pěkný macek. Pěkný macíček. Tož, pojďme se na to podívat. Mám to tady pěkně na... Ty krásu, jaký fotečky. Jo, co to je? Počkej. Takže, patrony, stopa, blatník, stopa. To máme, jo. To jako, to je vyřešeno. A teď co? A vybrat vy... pozor. Pozor. Thank
get you. This will take a lot of weight off my shoulders. Teď si nejsou jistý, že jsem vzal toho správného, tyjo. Já jsem to tam tak klípal, ale aby si to, asi to mělo být ono. Takže, to bych měl, tady jsme si trošku zavysílačkovali a co nám tam naskočilo. Tak, náprava problému s liškami. Aha, takže jdeme úplně něco nového. Vylosujte si novou výzvu a informujte o ní Ninu. Když jste tu před několika měsíci začínali, vypukla mezi liškami epidemie vztekliny. Mnoho lišek bylo třeba utratit a nebyl to zrovna nejšťastnější den vaší kariéry. Teď se to opakuje, ale váš kapitán slibuje, že najde řešení, aby se to nějakou dobu neopakovalo. Pozor na neobvyklé chování lišek, včetně záchvatu, kousání do sebe sama nebo do předmětu, agresivity a nedostatku strachu. Tak to je takový teda zrovna úkolek. Počkej. A co když se podívám teďka na mapku, co mě to tady ukazuje, kde to mám ty lišky vyřešit? To mě tady nikde neukazuje. Počkej, tak jdeme tady. Najděte, co se ztratilo. A to jako... Are you ready to hear the last challenge which will decide the winner of Frank's crossbow? Sure, born ready. It says, find something lost. Then I've already won. How come? I found you. Ha ha, no retroactivity. Okay then, let's keep it simple. First one who finds something we both know was lost wins. Wait, Captain's contacting me for the third time. It's probably something serious. Let's finish this later. Jackie Makovich speaking. Hello, Jackie. It's the Captain. Nina's not answering, so you get to hear the bad news first. Should I be worried? We have another episodic on our hands. No. The last one was when I just started. Don't tell me it's the foxes again. I'm afraid it is. You know, rabies is always out there at a low level. We just can't predict when it will become an outbreak. What do we do now? Kill the entire population of foxes? Jackie, we've talked about this, Tone. I'm as devastated as you are. 5 dogs in town were euthanized in the last 2 days. We've had 2 fox attacks in the last week. And now, the results just came back from the center, all positive for rabies. Unreal. Can't people just vaccinate their dogs? We've had town meetings, even bought that billboard to get them to do it. It's a simple precaution. One was a stray dog, but the rest, I have no words either. It's just going to be hard to do again. I have a new prevention plan in mind, but I'll need to collect some funds. While I do that, please take care of the rabid foxes. And like last time, don't shoot the brains. We need them for testing. But I probably don't need to tell you that. You don't. I will send both you and Nina locations to take care of. And please check for roadkill and send that for testing as well. Hey, Jack in the Box. Oh no, what's up? You haven't called me that in probably 2 weeks. The car you identified as the road shooter was a 90-year-old man with his great-grandchildren on their way to see glaciers for the first time in his life. Huh. Who would have thought it? But age is just a number, right? It wasn't the correct car. I'll have to keep searching. I'm sorry. Eh, don't be. At least we've eliminated one car. That's not so bad. Only 2 left, right? To be sure, I'll look up all passing cars for those 3 hours. And how many is that? A lot. But let's focus on the foxes. OK, takže teď si nevím, jestli jsem jako to... To mě teda řekněte, pokud to víte, jestli jsem to špatně vybral, to auto, nebo jestli je to správná příběhová linka, takhle to má teda probíhat. To si nejsou úplně jistý. Tož, to máme. Teď se podívám, co mám udělat. Zkontroluji zvýrazněnou oblast na mapě a pozbírej všechna sražená zvířata. Budu tam muset i lovit lišky? Případně mám si na to vzít pušku? No, tak to jako úplně nevím. Každopádně pojďme tam. Hele, tak beru si svoji zebru. Po 30 nastoupit do auta.
teď se podívám do mapy, jo, tak to je hodně daleko. Víš co? Tam já samozřejmě jako se běhnu, tak to je jasné. 800 metrů tímto směrem, takže já jsem zvědavej, co tam uvidíme. Krucíš, krucíš, krucíš. Tak, zaber. Zebra, jedu, jedu zebra. To je vlastně první hra, kde jezdím na zebře. Tady to vypadá, že teda asi nebudu střílet ty lišky, což mě možná trošičku mrzí. Ale to by tam asi řekli, vem si flintu na lišky. Pozor, pozor, už jsou tady. Už jsou tady. Tady, jo, to tady takhle naskočilo, dobře, takže to můžu v té mapě vymazat. Počkej, kde mám ten bodíček? Tady. Tak. Tak, co pak tady máme? Ježíš Maria, mrtvá lištička, nekecej. Poor guy. Poor guy. Takže to máme prvního gáje. Dobře, to jsem si nastoupil a vystoupil v jedné chvíli. Tak, tady bude někde ta druhá liška. Chtělo by to nějakou střílecí, nějaký střílecí úkol teda, jo? Počkej, co je tady? Ne, ne, to je šutr. Tady bude druhý. Kde je ten druhý guy? Tak, co je tady? I'll never get used to this. Tak, ulovte lišky, které vykazují neobvyklé chování, aniž byste jim poškodili mozek. Nacházejí se na zvýrazněných místech na lovecké mapě. No, tak to je to, co jsem potřeboval. OK, takže tam půjdu takhle od spodu. Takhle to vyjdu a no, tak to bude pěkná. No, tak to je to, co jsem potřeboval, ale já to budu střílet tou svojí flintou, co mám. On neříká, že bych to měl střílet nějak. No, asi to budu muset, asi to bude dobrý střílet odsud z té, z toho, jo, tady. Hele, tady je, pozor. Liška obecná, dospělej samec, klidnej. To je určitě ta liška, po které jdu 100 metrů. Stůj, zůstaň tam. Zůstaň tam, ty jo, ona mě určitě viděla, mrška. Tak, počkej, počkej, jako otáčí se ke mně čelem, to je mně jasný. Protože oni chcou, otoč se, z profilu. Z profilu, holka, no dívej se, jak mě zmerčila, tak už jde po mně. Já můžu samozřejmě změnit ten nástřel. Počkám, počkám. Tak teď jsem zvědavej. Teď jsem zvědavej, no. Jestli jsem jako se neunáhlil. Pojďme tam, tyjo. Tak teď jsem zvědavej, protože mám trošičku strach, že jí to hlavu lízlo. Což by bylo škoda, no. Jestli ne, tak máme první, ale nejsou si tak úplně jistý. Tady to je. Tak co ty, holka? Jo, hele, mozek je v celke, celej. Mozek je v celku, což je dobře. Takže to berem. Jednu máme. A teď mě čekají ještě, počkej, počkej. Něco mě to tam ukazovalo. Tady mě vábí nějaká liška, ale to není to, co já hledám. Ta moje liška je tady tímto směrem, krucinál, a není vůbec vidět. Jako kde ona tam je? Mám si vylez někde na nějakej... Ale vzhledem k tomu, že je to příběhovka, tak to tam asi bude jak přibitá. Myslíš si, že si mám vylez někde na nějaký palouček nebo nějaký vršíček a zkusit to z vršíčku? Toto je ona. Zkusím tu zbraň, přeci jenom tu zbraní vidím ještě dál. No, to sice jo. Já si myslím, jo, tady je ta liška, už ji vidím. Už ji vidím. Tak, pojďme ji. 170 metrů, tak. Takže dáme nástřel 200. Tak. Myslím, že to dostala jako myslím si, že to dostala dobře.
Druhou bychom mohli mít, já se podívám, jak daleko to bude, no, to bych se tam mohl klidně rozběhnout. Něco jsem tady vyplašil, to bude asi liška. Hele, a tam je ta další, ta poslední liška, čověče. To je stoprocentně ona. Takže kdybych byl hodně velký haur, tak to střelím odsud. Ale to já nejsu, takže si jdu potvrdit tady tuto a pak se postarám o tu poslední. Jo, tak to je ona. To je taková příběhovka, hele, taková odpočinkovka. To já potřebuju, to já mám rád. Jestli to bude nějaký ještě pěkně zapeklitý ten příběh, tak to může být fajn. Uvidíme, co bude na konci. Měl bych to dodělat. Jasan. Tam mě utíkají lišky, ale o to já se teďka nezajímám. Pro mě je důležitá tady ta poslední, která je... A kolem ní něco běhá, čověče, to je dobrý, co tam kolem ní běhá. To byl zajíček asi. Tak, tady někde to musí být. Jo, tady, doufejme, že jsme... že mezik je v celku, jo. No, hele, pěkný. A dobře trefená celkem, čověče. Proč jenom jeden prodat? Hodnocení, jo, já vím proč, to vím, hele, proč... Proč je hodnocení špatný? Protože já to střílím jinou flintou, ale to o tom se v úkolu nemluví. Hele, v úkolu se mluví jenom, že to mám ulovit. 200 metrů. Tady je poslední samec, 250 metrů. Takže toho si ještě dám. Aha, takže teďka už ho nevidím. Dobroš. Aha. To je, co to? Jo, počkej, tady je 200 metrů. Tak, 200 metrů, takže ten nástřel bych mohl zachovat. A ne, ten nástřel si stáhnu na 200. No, já si myslím, že snad to dostala dobře. I tady ta poslední. Vyměníme náboje, doběhneme tam, potvrdíme to a můžeme dělat analýzu. Tam už asi žádný... Počkej, tady mě to... Něco mělo tendenci ještě ukazovat, ale... Zajíc mění, jo, to je tady ten zajíc, ale já na toho zajíce nemám flintu teďka. Takže ho nechám tam, to je škoda to střílet, jako. Krucíš, co je, tam... Medvěd Baribal, klidný, tak buď klidnej. Kde to mám, kde ho mám, tu lišák, toho lišáka, tady. Tak, tady mám toho lišáka. Kamen, ale vypadalo to, jak kdyby tam seděla gorila. Ale gorila to nebyla. Tak, doufejme, že mozek je v pořádku, jo, mozek je úplně v pořádku. Dostala to dobře a je to třetí z třech. Provolím si s Ninou přes vysílačku. Congratulations on your promotion. What? You've been named the head of the rabies surveillance and management program. Just... What? The captain promised you something to do for the future, and he's delivering on that. By dumping all the problems on me? No, sorry. Oh, and I forgot the best part. We'll be sent units of oral vaccination bait. It costs more than traditional shot vaccines, so it took some time. But we can finally do something that'll work for longer. Oh, wow! Okay! I guess I'm just shocked that some men keep their promises. And the promotion is a secret. The captain is planning a celebration of you and your progress and maybe... A moje příběhovka pokračuje tady dál. Nezapomeneme. Já jsem měl nějaký celkem dost hodně vysílačkových hovorů. Každopádně nezapomeneme, zkontrolujte památník Nicholase Blackburna. A kam jsme umístili poměnky, zdá se, že se tam něco pokazilo, tak to si dáme hele v té příští epizodě, já už jsem toho dneska nařešil docela dost. Mám tam zase nějaký splněný úkoly, tak uvidíme zase někdy příště. Ale vypadá to tady pěkně, takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando.